Dobrý den, dámy a pánové. Ráda bych vás ve své přednášce seznámila s pozoruhodnou a poněkud zapomenutou stavbou kaple Božského srdce Páně, která se nachází v areálu fakultní nemocnice Olomouc a kterou nechala postavit a užívala kongregace milosrdných sester třetího řádu svatého Františka. Dnes již odsvěcená kaple je zajímavá jednak svou architektonickou podobou, ale také uměleckou výbavou a vůbec svou pohnutou historií. Na úvod přednášky bych stručně představila kongregaci milosrdných sester, která stavbu iniciovala a financovala a krátce také užívala. A poté bych se zaměřila na projektanta této budovy, architekta Jaroslava Čermáka, a seznámila bych vás také s původní podobou interiéru kaple. Na úvod promítám fotografii ze svěcení kaple z roku 1950. Na následující fotografii můžete vidět současný stav budovy. Dnes zde sídlí neurologická klinika fakultní nemocnice Olomouc. Pro lepší orientaci vám promítám plán nemocnice, kde můžete dole vidět zakroužkovanou budovu neurologické kliniky. Kongregace milosrdných sester třetího řádu svatého Františka v Opavě, takzvané opavské františkánky, působily v olomoucké nemocnici již od roku 1856. Hlavní okruh jejich činnosti byla ošetřovatelská práce, ale také pedagogicko-výchovná činnost. Na počátku 20. století sídlili v Olomouci na více místech. Kromě Nové ulice, k níž se vrátíme podrobněji, žili sestry například v centru města na Mariánské ulici, kde působí dodnes. Na předměstí Olomouce na Nových sadech zde vedli arcibiskupský siročinec a na svatém kopečku měli na starosti siročinec a mateřskou školku. Pod vlivem válečných událostí se v roce 1946 generální kapitula řádu přestěhovala z Opavy do Olomouce právě na Novou ulici. Na Nové ulici tak od tohoto roku sídlila generální představená kongregace, ošetřovatelská škola a noviciát. Kapacita tehdejšího domu nestačila a proto bylo rozhodnuto o vybudování zcela nové budovy z kaplí. Změnu ve fungování řádu přinesl také následující rok 1947, kdy se kongregace ujal jako komisář biskup František Tomášek, pozdější pražský arcibiskup a kardinál. František Tomášek tehdy nahradil v roli komisaře Josefa Hloucha, který se stal českobudějovickým biskupem. A Josef Hlouch ještě než odešel do nového úřadu, posvětil základní kámen novostavby domova sester na Nové ulici. Novostavba budovy byla započata v roce 1947 a stavba byla dokončena v roce 1949. Dům i kaple byly vysvěceny a odezdány svému účelu v roce 1950. Stavbu vyprojektoval, jak již bylo řečeno, pražský architekt Jaroslav Čermák, který se před válkou intenzivně zabýval novostavbami kostelů. A stavitelem byl místní Tomáš Šipka z Hodolan, který mimo jiné byl stavitelem také kostela svatého Cyrila a Metoděje v Hejčíně. Světitelem budovy a kaple byl v roce 1950 těsně před svou nucenou internací arcibiskup Josef Matocha. Rok 1950 vůbec výrazně zasáhl do života sester. Po likvidaci mužských řádů na jaře v roce 1950 se komunistické vedení zaměřilo také na ženské řády a kongregace. A v rámci tohoto otevřeného proticírkevního boje měly být řeholnice izolovány, aby nějak negativně neovlivňovaly rodící se socialistickou společnost. V takzvané akci Ř, tedy řeholnice, zakročilo komunistické vedení proti ženským řádům.
Konkrétně sestrám na Nové ulici usnadňoval existenci fakt, že v celém poválečném Československu byl nedostatek zdravotního personálu všeho druhu. Akce tedy zasáhla sestry v ostatních domech. Sestry ošetřovatelky však zůstaly i nadále v nemocnicích, protože za ně nebyla rovnocenná náhrada. V olomoucké nemocnici tak sestry působily až do roku 1957. Tehdy zde jich bydlelo 140. Nyní bych vám představila osobnost architekta Jaroslava Čermáka, který domov sester společně s kaplí projektoval. Architekt Jaroslav Čermák po absolvování studia architektury v Praze působil v ateliéru Jaroslava Fragnera, kde v letech 1929 až 1933 zastával funkci hlavního architekta. Zajisté stojí za zmínku, že Fragner byl stoupencem spojení moderní architektury s výtvarným uměním a často spolupracoval s předními malíři a sochaři. Věřím, že tento přístup měl výrazný vliv i na Jaroslava Čermáka, jak později sami uvidíme. Jaroslav Čermák poté pracoval i v dalších architektonických ateliérech, například u Františka Alberta Libry nebo Josefa Havlíčka a Karla Honzíka. Aby se tedy potom opět vrátil k Jaroslavu Fragnerovi, kde v polovině 30. let vedl stavbu významné funkcionalistické budovy paláce Merkur v Praze na Revoluční třídě. Dalo by se říci, že Jaroslav Čermák během 30. let prošel ateliéry předních českých funkcionalistických architektů a právě funkcionalismus výrazně poznamenal jeho další tvorbu. Jako aktivní katolík a člen třetího řádu svatého Františka se Jaroslav Čermák rozhodl v roce 1937 založit vlastní projekční kancelář sakrální architektury, kterou nazval Huť. Na fotografii, kterou promítám, můžete vidět Jaroslava Čermáka společně se sochařkou Hanou Vichtrlovou a malířem Miloslavem Troupem, se kterými na sakrálních realizacích spolupracoval. Architekt Čermák vyprojektoval před druhou světovou válkou například kostel svatého Vojtěcha v Českých Budějovicích čtyřech dvorech, a nebo svou nejvýznamnější sakrální stavbu kostel svatého Jana Nepomuckého v Praze Košířích. Jak sami vidíte, funkcionalistický styl chrámových staveb obohacoval o tradicionalistické prvky. Na dalších fotografiích můžete vidět nerealizované návrhy dvou pražských kostelů od Jaroslava Čermáka. V soutěže na kostel v Praze Nuslích se zúčastnil společně s dalším významným architektem sakrálních objektů, Janem Sokolem. Jan Sokol tehdy tu soutěž vyhrál, ale kostel nebyl bohužel postaven. U Čermákova modelu kostela je patrná změna v jeho architektonickém stylu, kdy ve 40. letech se v jeho projektech často objevují křivky a kupolové tvary. V rámci své projekční kanceláře Huť Čermák kolem sebe zhromáždil řadu odborníků, poradců. Tito poradci se scházeli a diskutovali nad jednotlivými sakrálními realizacemi a určovali jejich podobu. Huť projektovala kostely s veškerými detaily a vnitřním zařízením, od oltáře přes lavice až po liturgické předměty. Ke spolupracovníkům Hutě náležela především profesorka klasické archeologie a historička umění Ružena Vacková, dále teolog, historik a kněz Josef Zvěřina, varhaník a organolog Ladislav Vachulka, ale také malíři František Tichý a Jan Zrzavý. Na obrázcích můžete vidět návrh Jana Zrzavého na mozaiku kostela svatého Jana Nepomuckého v Praze Košířích, který ovšem nebyl realizován.
Čermákova huť z důvodu politické represe musela ukončit oficiálně svou činnost v roce 1948. Čermákovi poradci se ovšem scházeli i nadále. Například, jak je doloženo v architektově pozůstalosti, huť se sešla 3. října v roce 1951 u malíře Miloslava Troupa nad malbami pro ostravský oltář, který můžete vidět na dobovém snímku. Ostravskou zakázku diskutovali kromě Troupa a Čermáka tehdy také Růžena Vacková a umělci Václav Boštík, Jiří Schindler, Jiří Mrázek, Adriana Šimotová, Stanislav Kolíbal a historik umění a pozdější ředitel galerie v Roudnici nad Labem Miloš Saxl. Za vůdčí osobnosti hutě lze označit kromě Jaroslava Čermáka Růženu Vackovou a Josefa Zvěřinu. Růžena Vacková začala po válce promýšlet svou vývojovou teorii dějin umění, v níž navázala na svého učitele Vojtěcha Birnbauma. A tou svou teoretickou prací výrazně ovlivnila právě Josefa Zvěřinu. Vacková se Zvěřinou tedy věřili, že kolem poloviny 20. století se začal rodit nový umělecký sloh. A za první projev tohoto nového uměleckého slohu považovali právě novostavbu kostela svatého Jana Nepomuckého v Praze Košířích od architekta Čermáka. Vacková tedy zastávala názor, že nové umění by mělo vyjít z lidské služby Bohu. Podle ní by to mělo být umění chrámové, umění všech oborů. A právě toto přesvědčení o zrodu nového slohu stálo v pozadí diskuzí s přáteli umělci o vhodné podobě soudobého sakrálního umění. Vacková ve svých tehdejších textech apelovala na církev a dovolávala se příkladu středověku, kdy podle ní církev určovala umělecká témata velice uvážlivě s teologickým rozmyslem. A tímto příkladem středověku se v podstatě také řídila Čermákova huť. Předkládala výtvarníkům velice podrobné vypracované podklady, které popisovaly teologická východiska a předepisovaly ikonografickou podobu konkrétních děl. Již podle samotného názvu projekční kanceláře huť lze předpokládat, že mělo jít o novodobou obdobu středověkých hutí, jakési ideové, projekční a umělecké centrum. Jejím specifickým znakem byla vědomě organizovaná spolupráce všech tvůrců, tedy nejen umělců, ale i odborníků a zadavatelů. Všechny tyto myšlenky však záhy narušil další politický vývoj. Jak Růžena Vacková, tak Josef Zvěřina byli s dalšími katolickými intelektuály v roce 1952 zatčeni a odsouzeni v jednom z inscenovaných politických procesů. Oba dva byli odsouzeni k 22 letům odnětí svobody a architekt Jaroslav Čermák byl v roce 1953 zbaven možnosti projektovat a bylo mu umožněno pracovat pouze v dělnické profesi. Nyní po seznámení se zadavateli a architektem kaple bych se podívala konkrétně na architektonické tvarosloví a podobu jejího interiéru. Jak je patrné ze srovnání fotografií exteriéru olomoucké kaple a kostela svatého Jana Nepomuckého z Prahy, architekt Čermák zde uplatnil obdobné tvarosloví. Základní hmotu obou staveb tvoří kvádr s rytmicky členěnou fasádou úzkými vertikálními okny, které přivádějí světlo do interiéru. Dominantním prvkem u obou staveb je vertikála věže. Jak již bylo zmíněno, jedná se o čisté geometrické tvarosloví funkcionalistické architektury. Oproti košířskému kostelu je nutné podotknout, že v Olomouci měl architekt stíženou úlohu. Kaple totiž nebyla samostatnou stavbou, ale byla součástí domova sester.
Čermák kapli v rámci celé stavby tak zdůraznil jejím umístěním do vyšších poschodí a navíc ji odlišil od zbytku budovy různě pojatými omítkami. Vnější strohost a pravouhlost forem ovšem neodpovídá architektonickému pojetí interiéru kaple, které je mnohem více organické s důrazem na šikmé linie. Ty se uplatňují jak u okenních špalet, tak na stropě nebo u vítězného oblouku. Především je pozoruhodný diagonální rastr kazetového stropu, který nemá v Čermákově díle obdoby. Pokud se podíváme na předchozí Čermákovy sakrální realizace, uvidíme, že s kazetovými stropy pracovali již dříve ve 30. letech, například v kostele v Malém Beranově nebo v Českých Budějovicích. Přičemž u obou staveb vychází rastrčlenění stropu z jeho konstrukčního řešení. V případě olomoucké kaple se ovšem nejedná o nosnou konstrukci, ale o zavěšený podhled, který má výhradně estetickou funkci. Na výtvarné výzdobě kaple se podílelo několik umělců. Ozdobnou mříž před vítězným obloukem navrhl malíř a spolupracovník hutě Jiří Mrázek. Mozaikový obraz na hlavním oltáři je dílem slovenského malíře Ladislava Záborského. Výzdobu pozlaceného svatostánku umístěného na hlavním oltáři navrhl další ze spolupracovníků hutě, malíř Miloslav Troub, a krucifix pro hlavní oltář vytvořil sochař Antonín Berka. Miloslav Troub vyzdobil pětinovými motivy také skleněný pás nad vchodem do kaple a navrhl vitráž předsíní kaple. Obojí můžete vidět na snímcích z počátku 50. let. Pozůstalostí malíře Miloslava Troupa se dochoval návrh na tuto vitráž, který Troup zřejmě vytvořil záhy po svém návratu ze svého studijního pobytu v Paříži, kde žil od roku 1945. Tudíž jeho tvorba byla tehdy protchnutá zcela novými a moderními trendy, které si z Francie přivezl. Troupova vitráž se dochovala jako jediná z celé umělecké výbavy kaple až dodnes a její současný stav můžete vidět na fotografii vpravo. Než vám představím současný stav olomoucké kaple, udělala bych malou odbočku a přemístila bych se na jihovýchod Moravy do obce Pitín, kde se v místním kostele svatého Stanislava záhy po dokončení olomoucké kaple potkává opět architekt Jaroslav Čermák s malířem Miloslavem Troupem. Kompletní obnovu interiéru zdejšího kostela zadal Čermákovi v roce 1949 pitínský rodák, arcibiskup Josef Matocha. Lze se tedy domnívat, že tak učinil právě pod dojmem nově postavené olomoucké kaple, kterou světil. Čermák veškerou uměleckou výzdobu interiéru pitínského kostela svěřil Miloslavu Troupovi a ideově na ní opět spolupracovali Josef Zvěřina s Růženou Vackovou. Kostel slavnostně vysvětil v roce 1951 sám arcibiskup Matocha, ačkoliv byl v té době již internován v domácím vězení. To, že mohl posvětit opravený kostel ve svém rodišti, v podstatě představovalo zinscenovanou akci. Tehdejší politický režim arcibiskupa věznil a chtěl falešně demonstrovat, že arcibiskup vězně není a je živ. Nyní se opět vrátíme do Olomouce a dostáváme se již k současné podobě kaple. Ta byla poté, co byly sestry z nemocnice vypovězeny, tedy v roce 1957 odsvěcená a přeměněna ve slavnostní přednáškový sál Univerzity Palackého. Jako přednáškový sál tedy slouží dodnes. Z původního vybavení kaple se do dnešní doby dochovaly kromě vitráže v předsíni pouze točité schody na kůr a lavice na kůru. A veškerá ostatní výbava byla odstraněna, náboženské motivy byly překryty
Ovšem hmotové rozvržení kaple zůstalo zachováno. Stěny kaple jsou dnes pokryty akustickými panely. Na závěr bych konstatovala, že kaple představovala na svou dobu architektonicky velmi moderní sakrální prostor, který se podařilo realizovat navzdory době nepříznivé církevním řádům a svému účelu sloužila pouhých 7 let. Dovolila bych si tvrdit, že v ní vyvrcholila tvorba projekční kanceláře sakrální architektury Jaroslava Čermáka, která kolem sebe soustředovala mimořádné osobnosti, a tato huť usilovala teoreticky i prakticky o vytvoření nového uměleckého slohu, což se ovšem nepodařilo a nastolený politický kurz v 50. letech diktoval výtvarnému umění socialistický realismus. A úplně na závěr poslední myšlenka, nebo spíš můj osobní dojem, ačkoliv je dnes kaple odsvěcena, v momentě, kdy se v ní octnete, stále silně působí jako sakrální prostor. Děkuji vám za pozornost.